Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. 25. 19. 6. 26. 5. 29. A číslo 32. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 2. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. 9, 8, 0, 8 a 3. Všem výhercům gratulujeme.